なくした約束は星に思い出は溶けない四つ葉のクローバー探しながら君の顔ちらり盗み見て Kapitola 20. Fuj, alkohol! No? Promiňte, milostivá. Omlouvám se, že jsem hned po ránu sáhl po láhvi kořalky. Já se omlouvám. Nikdy bych si nepomyslela, že přijde den, kdy mě Nomia požádá o něco takového. No, každopádně, kolik jste toho vypili, že teď takhle příšerně páchnete? Vstoupili sem dva exponáty naložený v lihu. Mě to mrzí. Vy jste taky pořádali večírek? Jo, byl tu Takumi a jeden jeho kamarád. Ještě před chvilkou tu byli. No. Jsi nějak ospalý, Nomio, co říkáš? Neměla bych raději řídit? Jo, díky. Prosím, tady. Kurvo, Ayumi! Dnes byla celou noc, že ses ani neuráčila zavolat! Promiňte, rozuřený pane. Vy jste Ayumin otec. Velice mě těší. Já jsem Miwako Teshigawarová ze studia Fujiwara Design. Moc mě to mrzí, ale asi jsme na včerejší květinové slavnosti nechali vaši dceru vypít moc alkoholu a ona se sdělala málem na šrot. To je rýže se sladkými červenými fazolkami, jestli se neurazíte. Co? Já? Srdečné díky, že jste se o dceru postarali. Musel jste o ní mít starost. Přemlouvali jsme jí, ať vám okamžitě zavolá, ale ona ne. To už začala zvracet, kolabovala a průběžně usínala, takže se nedalo vůbec nic dělat. No to je nechutné a odporné, ty pitomá nezdárná dcero. Tak co? Zvládla jsem to bez problémů? Naprosto skvěle. Máš to u mě. No, koukám, že to byla velkolepá akce. Kolik jste toho vůbec vypili? Aha, neptej se. Vnitřek kabiny na ruském kole páchl tím chlastem tak, že jsme museli otevřít okýnko. To mě překvapuje, přece to tam muselo být jinak docela romantický, ne? To ruský kolo. No, jaký to bylo? Jak to myslíš? Ten mladý kariérista neustále prohlašoval, co si o tom, že lovíš ženské. Jo, ten hlupáček. No, co se toho týče, tak jsem zklamal jeho očekávání. No to víte, když se někdo ocitne v roli vrby, na jejím šramení je potřeba se vyplakat. Ty jsi mi tedy pěkná vrba. No a co Ayumi? Počkej, on spí. Zrovna teď usnul. Trochu nám přebral, co? V něčem je pořád jako dítě. Tak co? To vařila Miwako. No to úžasná kombinace. Ty rybí párečky a nakladené řetvičky a rýžové knedlíky. Ona je tak milá, jak se žrání. Chutná ti, co? Miwako je odbornice na vaření rýže. Uvařím vám rýžové knedlíky! Měl bych se tam vrátit. Líbilo se mi tam. Ve Fujiwara Design? No jasně, proč ne?
Tenhle kluk je fakt zajímavý stvoření. Myslíš, že mu to oblečení šili na zakázku? A co znamená tohle? Páni, to je legrace. Horší už to snad být nemůže. Kamaráde, vrátím se tam. Jdu s tebou, rybí maso. Haló? Spala jsem. Dobře, jasně. A kde jsi teď? Jsem v kanceláři. No tak jo. Dobré ráno. Takumi, co se děje, prosím tě? Ty jsi vůbec nespal, nebo co se stalo? To volal pan Nomiya? No jo. A co říkal? Že odveze Ayumi domů. Tak máme ty dokumenty projít zatím bez něj. To je náš první úkol. A další bude následovat. A kde teď je? V Yokohamě. Chtějí se projet na ruském kole. Kdyby mi někdo řekl, že jde o nedorozumění, uznal bych to. Ale spíš mi připadalo, že je vše v pořádku. Chtěl byste se projet? Co? Díváte se, jako by se vám líbilo. Opravdu? Možná. A pak mi to došlo. Uvědomil jsem si, že to ruské kolo bylo zamíchané mezi spoustou digitálních fotek, co Nomiya pořídil. Na co asi myslel, když mačkal spoušť? Všechna ta ruská kola, co vyfotil, vypadala tak nostalgicky. Ne, to je dobrý. Myslím, že se na to kouká líp zvenku. Nejspíš. Vsadím se, že obraz toho místa nosí stále v sobě. No tak jo. Půjdeme už? Jasně. Až ho příště potkám, zeptám se ho, jaké to bylo svést se poprvé na ruském kole. Někdy doufám ve své vlastní štěstí. Na úkor někoho jiného. Na úkor toho, že někdo bude nešťastný. Proč to vlastně dělám? Shinobu! Nazar! Hele, slyšela jsem, že jsi vůbec nebyl zraněný a já se o tebe vážně bála! Ty pitomče, pořád jsi tak nezodpovědný, nemáš vůbec žádný cíl! Chováš se jako naprostý... To já se bál o tebe, slyšíš? Osobně já a Takumi. Žena. Musím ti to říct, když ti to nedochází. Jsi opravdu šťastná žena. Dva dospělí chlapi na tebe celou tu dobu mysleli. Oba dva, rozumíš? A navíc celou noc. Takže poslouchej. Prosím tě. Tak lehkomyslně se už nechovej. Rozumíš? Ano? Ale ni. Prosím tě, ty idiote, s těma řečma o strachu. Vždyť ty sám se z ničeho nic zmizel, Bůh ví kam. Omlouvám se. Dokonce ses mi za celý rok ani jednou neozval. Mrzí mě to. Pořád opakoval, jak je mu to líto, a potom prohlásil, že až příště někam pojede, pořídí nám videotelefon. Slíbil to se smrtelně vážným výrazem ve tváři. Potom jsme šli oba dva domů, ruku v ruce. Už jsem se nemodlila za sebe. Modlila jsem se k měsíci plujícímu po noční obloze za štěstí člověka s příjemně teplou dlaní pravé ruky.
No, profesore. Ahoj. Prosím vás, proč jste se chtěl stát učitelem? Ani sám nevím. Nějaký důvod jste k tomu měl? Vlastně ani ne, když jsem bydlel s pár lidmi. Šo, co je to Lidkový svátek? I když to byli skvělí kreslíři a dokázali stvárnit takřka cokoliv a dokonale, z dějin umění a z anatomie propadali. To jsou holandští mistři 17. století. Když takhle zvednete paže, zdvihne to i klíční kost, nejen lopatku. Tady, od kloubu dopředu vedou dvě kosti. Já už to chápu. Ty ses takhle jednoduše dokázal naučit názvy všech kostí a svalů? To si píš. A proč tvoje skici páchnu? No jo. To neříkejte! Nauč mě víc, prosím tě. Mě taky, mě taky. Tak dobrá. Hučeli do mě dosti vytrvale. Ale byla to docela báječná legrace, když jsem viděl, jak mi všichni důvěřivě naslouchají. Tak jsem si pak řekl ano, to bude možná ono. Byli na vás závislí, že? Jsem rád, že to říkáš. Když jsem nastoupil na uměleckou školu, pořád mě stresovalo, proč jsem tam vůbec šel. Všichni byli tak dobří. Předtím jsem si myslel, že jsem dobrý i já. O to to bylo horší. Mluví o tom se smíchem. Ale já si myslím, že je to úžasné. Závidím mu, že kolem sebe našel lidi, kteří ho potřebují. Že našel místo, kam patří. A našel ho sám. Profesore! Víte, ptal jsem se nedávno Hagu, co chce dělat, až odpromuje. A co pak ti říkala? Co asi? Vrátím se domů. Budu tam každý den malovat a přitom se starat o pole a o slepice, jako jsem to dělala, než jsem sem přišla. V domě je spousta místností, kde nemusím dávat pozor, jestli nezašpiním podlahu, takže tam můžu dělat cokoliv. Čas od času taky něco vystavím v galerii jednoho Šuova známého. Peníze potřebuju jen, abych si koupila rýži a výtvarné potřeby. A chci jen celou dobu malovat. Ráda bych tu s vámi všemi zůstala, ale nájem v Tokiu je drahý. A taky nechci Šujovi přidělávat starosti. To je vlastně jednoduché vysvětlení. Říkal jsem si, tak Hagu už taky myslí na budoucnost. To je patetický. Chápu. Ananás! Cože? Nikde nikdo. Že by se na mě všichni vykašlali a užívali si někde té země. Je tady trpaslice! Oh? Ten je určený pro výstavu čtveroročních období a tenhle je na cenu Kaiko. Co to je? Co je? Co to znamená? Proč maluje takové obrazy? To není tak zlé malovat v Japonsku skromně. Proč jí v tom nezabráníte? Je to její rozhodnutí. Ale vy to přece víte. Vy víte, že to je osobnost, která si zaslouží žít na významném místě. Její díla by mohly obdivovat lidi v muzeích po celém světě. Třeba i za 100 nebo 300 let, když už ona sama bude dávno mrtvá. Je schopná vytvořit díla, která přetrvají věky. To je i možné. Ale vedla by život, ze kterého by jí nic nezbylo. Kolik znají dějiny slavných žen malířek? A kolik z nich prožilo šťastný život? Možná po ní... Ano, možná po ní také nezůstane vůbec nic. Ať už toho namaluje sebe víc. A i tak si od své práce nebude moc odpočinout. Je to podle tebe to, čemu se říká štěstí? To je vaše povinnost, abyste se o to postaral.
To je pravda. A ty nejsi zrovna typ člověka, který by mi měl připomínat, co je moje povinnost. Teď? Rozumím. Hned tam budu. Ať už jsem se díval sebelíp, nikdy jsem neviděl svět tak jako ona. Není to náhodou tak, že se prostřednictvím Hagu snažím naplnit své sny a své naděje? Přináší jí to ale skutečné štěstí? Není to jen mé vlastní ego? Můžu skutečně jistě prohlásit, že to tak není? Heleno mio. Karta firmy Harada Design? Cože, šesté poschodí? Nebyl Harada Design... Správně. Z šestého patra si udělali kancelář a v sedmém poschodí má Rika nádherný byt. To je ohromný, co? Ohromný? Konec konců tráví s tím nebezpečným maniakem celý den, tak jsem si o ní dělala trochu starosti. Že on třeba slídí kolem a čichá k jejímu ručníku, nebo že hladí vanu u ní v koupelně a říká si, tady se Rika koupe. Tak, jak to tedy vážně je? Nedělal jsem to! Nikdy jsem nic takového nedělal! Nejsem žádný úchylák! Ale asi dělal. Řekněte, taky jste měli takové krušné mládí? Co kdybychom ho přestali trápit? Když je z toho takhle vedle, třeba by mohl provést ještě něco mnohem horšího. Ale ještě chvíli můžeme. Vážně? To má být nějaká hra na fanty nebo tak něco? Jakoby mě někdo nutil, abych otevřel staré odporné školní fotoalbum, které už nechci nikdy v životě ani vidět. Jakobych viděl výjevy z mládí. Vážně? Tobě se taky něco tak trapného stalo? Tomu nemůžu uvěřit. Ale to víš, že stalo. Jako každému jinému. Já měl své slabší chvilky. Nerad to přiznávám, ale jsme si s Takumim docela podobní. Z těch trapných záležitostí jsem se snažil zoufale vybruslit. Ten pitomec. Klidně se mi tu producíruje před očima a všechno mi připomíná. Nemůžu to vystát. Prosím tě, vzpamatuj se a nebuď tak příšerně hysterický, hošičku. Takováhle záležitost už potkala tolik lidí na světě. Pan Nomiya je frajer, ale já ho prostě nemám rád. Prosím tě, a víš ty vůbec proč? To je složitý. Jako bych měl vyplněný formulář, čím a kým bych chtěl být. Používá kouzelné výrazy. Třeba ten vyplněný formulář. Pěkný formulář, to zrovna. To je trapný, když o tom mluví tak upřímně a otevřeně. Ale ta holka tvrdí, že jí nedokonalý chlap stačí. Nemám se už o co opřít. Jsi velmi pracovitá. Proč si na chvilku neodpočíneš a nedáš si třeba čaj? Tak, dobře. Hodně ses na to soustředila, že? Myslel jsem, že to budou dárky jen pro účastníky toho setkání, ale ty jsi vyrobila dost i pro jejich rodiny. Omlouvám se, 14 by bývalo stačilo, že? Máš něco na srdci, děvčátku? Promiňte, omlouvám se. To nic. Když nepřicházejí odpovědi, je nejlepší začít pracovat rukama a nic neříkat, i když si jinak doma můžeš rvát vlasy z hlavy a ptát se, jak chceš, když nevíš, tak prostě nevíš. Stejně je to ale zvláštní, protože když dáš do práce rukou celé své srdce, někdy se stává, že u té vytočené misky se tu odpověď dozvíš. Můžeš si to zkusit, holčičko. Profesore? Už to chápu. Pustím se do těch zbývajících! Ale to je přece drahocená hrčířská hlína. A Yumi, myslí na rozpočet naší katedry? Jasně, udělám, co je v mých silách! Profesore,
Už jsem uspořádal ty knihy ve skladu. Profesore? Co je? Hagumi? Jestli tu ještě je? Hagumi? To je k ničemu. V tuhle chvíli jí nepomůže, když se zeptám, co se stalo. Nebo když jí nabídnu, že ji vyslechnu. To by k ní vůbec nedolehlo. Bojuje teď svou vlastní vnitřní bitvu. Dobrý bože. Co bolí víc? Je horší plakat pro něco, co chci mít? Nebo je horší plakat, že jsem to nenašel? Jediné, co vím, je, že i když napnu všechny své síly, ať už řeknu cokoliv, její slzy to nezastaví.